Čau, vítám vás mediky u druhého dílu Minecraft Pocket Edition. Minule jsme skončili tady na tomto místě, už tady začínáme a ona zrovna je noc, koukám. Je. Se koukneme, co tu můžeme udělat. Jak máme dřevo, nějaký věci. Aha. Mě nenapadlo. Já budu asi kácet. Asi budu kácet stromy. První dodělám tuhle sekiru. A potom použiju tu. Vše musí se šetřit. Tak když už bude den. Se koukneme. Co tu máme? Klín. Tohle. Postel se nám sem bude fejt, ale ne všechno ještě. Tak. To se dělá v craftingu, tohle. To se hodí, protože tady na to tuhle věc, tady to ještě není dělané jako v craftingu. Tady jde vidět i tohle kladívko. A tady se opracovávají bloky, dalo by se říct. Leštěj. Takový bloky, které se dají najít snadno v zemi. To víte, no. Bude den, tak to budu čekat dlouho. Já budu asi čekat ještě dlouho. Ale vlastně v minulém díle, když zrovna se stmívalo. Ale to jsem si vytvářel domeček. Prvé, když se stmívalo. Takže to zvůstne. To vypadá zvláštně. Už se snad rozednívá, jo. Já počkám, až se rozední ještě víc. Ať mám lepší viditelnost. Mám to když tak v nabíječce, takže bude vidět ty baterky, jak mám. Jako blesk. A už je to lepší. Tak můžeme sekat. Lepší viditelnost. Můžeme sekat. Jenom je dřeva. Teprve. Dřevem sekám dřevo. Dřevěnou sekerou sekám dřevo. Mě by zajímalo, když se ta sekera kraftí, že tomu není potřeba aspoň jako kdyby tady byla nugetka. Jedna ironová nugetka nebo dvě. Protože jako buď to nějak jako vykraftil, že to na sebe přiložil. Že to buď něčím svázal, nebo to vykraftil tak, že to prostě jenom takhle na sebe dělá a je mu to jedno, že to může spadnout. Takže protože tady nejdou na té sekeře vidět žádný
i hřebíky. Dřevo. 10 už. Do zásoby, aby jsme mohli péct, tak jako to teprve, když se začíná. A já teprve začínám, takže nic. Ale dřeva potřebujeme mnohem víc. Protože pak budu craftit různý doly, hřebříky, budu potřebovat torčky, uhlí. Ono uhlí se občas dobře hledá, občas blbě. Že kručí břiš. Dobře. Ne. Tak nějak. Se musím otočit takhle nahoru, když to budu čekat dlouho. Tak bych si říkal, že bych to mohl ukončit, jenže jako zase to bude moc krátký, ne? Je dobrý, vidíme tady. No vlastně, čekal jsem baráčku, ale přece nebudu jenom v téhle epizodě sekat dříví. Byl trapas. Počkej, jo, domeček mám rovnou tady, hurá. Jsem se ani moc nezdálila, už tady mám 25 dřeva. Tak akorát nějak na 10 až 15 bloků jsem se vzdálil. 10 až 5 bloků jsem se vzdálila, už mám 27 dříví. 30. Takže ještě posekat jeden strom a budu mít půl staku. Půl staku, ale přece nebudu takový, že to budu dělat jen takhle po půl staku. Tak já prostě ten strom posekám celý. Takže vždycky dřevo, když máte, hodí se. Já se vlastně kouknu, jak dlouho už natáčím, 7 minut. 8. 58, 59, 8 minut. Takže možná asi v téhle epizodě asi fakt nasekám jenom dříví. Hele, počkat, sazeničky, to se hodí. Za prvé dají se použít jako palivo v peci, za druhé můžete zasadit strom, aby tam vyrost nový. Já to mám stromů dost, to spíš použiju jako palivo. Jako palivo, ne jako ropa, a jako do pece. Tak jako ty dveře se nezavřou. Se zavřeli. Jo, takže pro tuto epizodu by to mohlo být všechno. Takže tohle bylo přesto jenom sekání dřeva. Ale nebojte, brzo natočím další. Takže loučí se s vámi Smediky a čau.